Krásné dopoledne. Dneska nevysíláme ze studia, ale vysíláme z kuchyně, protože nás dnes hostí těhotný kuchař. Já se omlouvám, já to říkám takhle ve zkratce. Samozřejmě naším hostitelem je dneska Jaroslav Weigl, ale on vás tak vlastně nikdo nezná. Dobrý den. Dobré ráno. Poznávají vás lidi? Teď už se to stává čím dál častěji, bohužel. No. A jak taková setkání vypadají? Popište mi. No, zatím je to všechno příjemný, nemám žádnou negativní zkušenost, ale třeba nedávno se mi stalo, že silničáři tady dělali takový zábor, protože chtěli malovat silnici, takový ty pruhy, přejíždění a tak. A nikoho tam nepouštěli a já jsem si to všimnul na poslední chvíli a pan povedal, Ježíš, to seš ty, pojď, já ti to tady otevřu a jeď. Já jsem vlastně dostala za úkol, když jsem tak jako rozhodila mezi své známé, že budu mluvit s těhotným kuchařem, tak jsem dostala za úkol dvě věci. První směr směřuje k receptům a druhý směr směřuje k hláškám. Prosím tě, zeptej se ho, kam na to chodí. Máte na to nějakou aplikaci, vymýšlí to umělá inteligence, nebo jste fakt takhle vtipný? No, nemyslím si, že jsem takhle vtipný. Spoustu věcí, buď jsem našel v komentářích pod svýma receptama, spoustu věcí je z televizních seriálů nebo z nějakých filmů. Já mám v telefonu napsané poznámky hlášek, který se mi líbí, a když se to do toho receptu hodí, tak to použiju. Mám to v poznámkách, teď jich tam mám třeba 50, kterých ještě potom někdy použiju, no. A můžeme se do nich podívat? Sedíme tady, za námi kuchyně, perfektně vypolírovaná, přede mnou kuchařka a fakt Jaroslav Weigl teď, a možná by bylo lepší, kdybyste to přečetl vy, protože když to budu číst já, nebude to mít ten půvab. No, já si myslím takhle zvolé, že to ani ode mě jakoby nebude vtipný. Jo. A mám tady třeba poznámku odgrgnuť jako družstevná svině. To se mi objevilo v komentářích, nebo na tvé genitálie radost pohledět, to říkal Sheldon Cooper. Tvojí ženě Filoméně, to víme všichni, z jakého je to filmu. Pěvci o vás budou psát své oslavné písně, nebo že se ti o tom bude zdát ve 4K rozlišení. No a když si budu olizovat jazykem vlastní páteř, tak to je odkud? To už nevím, to bylo asi taky někde v komentářích, no. Že jsi to uvařil a že si olizoval jazykem vlastní páteř. Sedím tady s těhotným kuchařem, který vlastně nemá vystudovanou kuchařskou školu. Já jsem narazila předtím na vaši pokrovou kariéru, na pokrový server, ale vlastně vůbec nevím, co umíte úplně originálně. Co jste vystudoval? Já jsem vyučený číšník s maturitou v Poděbradech. Takže je to normálně, je to prostě v podstatě jste v oboru stále. Je to v oboru, dá se říct, no. Umíte si představit, že byste to ještě dneska dělal? Ježíš, vůbec ne. To já doufám, že jako z toho strašně bolely nohy. A člověk, když to dělá jako mladý, tak to ještě šlo. Ale mě už taky pomalu bude 50, tak jako fakt už bych po place lítat nechtěl. Těhotnej kuchař je práce na plný úvazek, představuju si to dobře. Teďka je po 9. hodině, kdyby jsme tady nebyli, tak se tady něco v té kuchyni bude dít, nebo se bude dít něco někde jinde v bytě? Ne, normálně už by se vařilo. Jo, já stávám někdy v 7 hodin snídaně, něco takového, když mám psa, vymenčím psa, připravím si všechny ingredience, aby to natáčení potom mělo spát a teď už by to buď bylo v hrnci, nebo v troubě. No dobře, potom je teda oběd zhruba, je natočeno, je uvařeno. A jak dlouho to potom trvá? Zpracování, vtipy, komentáře, kolik času to fakt zabere? No ono ještě spoustu času zabere před tím, než vůbec začnu vařit. Jo? Vymyslím si nějaký recept, buď který mě napadne, nebo který jsem někde viděl a podívám se po internetu na nějakých 10-20 videoreceptů nebo psaných receptů a složím si z toho jeden, který si myslím, že bude mít nejlepší postup. No a pak na to musím samozřejmě nakoupit, rozmyslet, jaký udělám postup při tom vaření. Střih, to je minimálně taky na 2 hodiny a asi nejsložitější, i když to tak nevypadá, je to namlouvání, aby to mělo nějaký styl, aby to mělo rychlost a aby se tam dostala nějaká ta hláška, protože ty lidi už to tak nějak očekávají. Tomu celkem rozumím. Jako každá žena stanu v nějakém obchodě s potravinami, rozhlížím se po regálech a říkám si, co budeme dneska vařit, všechno už jsme jedli. To je v pořádku. Ode mě se dá očekávat, že řízky budou několikrát po sobě a Čína taky, ale u vás to asi nejde.
No, u nás to moc nejde, protože já skoro všechno, co uvařím a co jíme, tak natočím. Ne samozřejmě jakoby úplně všechno. Takže já musím furt vymýšlet nový a nový recepty a ve své podstatě ty videa, které natáčím, je i taková galerie pro mě, protože už bych si třeba za 14 dní nepamatoval, jak jsem to vařil a takhle se podívám na svoje video a můžu to uvařit znova. To mi dělalo dřív velký problém, že jsem uvařil něco strašně dobrýho, ale za týden už jsem nevěděl, jak to vlastně celý proběhlo, takže to je i takový archiv pro mě osobně. No a co budeme vařit dneska? No dneska, protože tady máme návštěvu z Radiožurnálu, tak nic. Ne, já jsem spíš tak jako škemrala o nějakou inspiraci, abych to nemusela řešit, až přijdu zase do prodejny potravit. Budem vařit zítra vlastně taky ne, ale ve čtvrtek budu dělat ptáčky, konečně. No a tak nějak rychle, jak se k těm ptáčkům dopracovat? No, koupil jsem včera větší kus hovězí roštěný, abych to měl na dva recepty. Ještě pak udělám pravděpodobně vídeňskou roštěnou s cibulkou. A přemýšlím, že ty ptáčky udělám jakoby trošku jinak, že tu klobásu nebo špekáče, který se tam dává, ještě nechám upíct, tu slaninu, která se tam dává, tak orestuju, aby to chytlo ještě větší šmak. Šišky s mákem nebudou? Šišky s mákem nebudou, protože já moc nemám rád mák, ale nebude to dlouho trvat. Myslím si, že do týdne na YouTube vyjdou fleky zapečený s tvarohem, což bude inspirace pro třeba prarodiče, aby uvařili svým dětem, teda vnukům, vnučkám. No já se ptám na šišky s mákem, protože jsem se nějak dívala na vaše vyjádření a pochopila jsem, že tohle je jídlo, které byste nikdy ani nejedl, ani nevařil. No já ani třeba nudle s mákem nebo škubánky, to nejsou moje oblíbené jídla. Jak se říká, někdo je makovej, někdo je tvarhovej, tak já jsem přesně ten tvarhovej. Mě fascinuje vaše pokrová minulost. Čím se to stalo, že jste se rozhodl, že si budete vydělávat jako pokrový hráč a vlastně budete ještě provozovat server o pokru? No, ona to ve své podstatě byla náhoda, jako i to moje současné vaření na těch internetech. Pardon, to znamená, vy jste všude omylem, jo? Já jsem ve své podstatě všude omylem. Já jsem vytvořil webovou stránku s tipama na sportovní výsledky. Mělo to nějaký stovkový návštěvnosti a všimli si toho majitelé LifeSportu v roce 2007 a oslovili mě, jestli bych k ním nechtěl nastoupit a starat se o pokerový portál. A to ještě LifeSport nebyl tak slavný, jako je teďka. A domluvili jsme se na pohovoru a já jsem u nich na klíč postavil pokrovej server, o který jsem se nějaký 4 roky staral ve firmě a potom už jim nezapadal do koncepce prolínání všech sportovních výsledků a databází a ten portál jsem se společníkem od firmy odkoupil a dál jsme ho měli ještě asi 7-8 let. No mě spíš zajímá ta pokrová minulost, protože jsem se dívala, že vám se v pokru docela dařilo. Nejvyšší výhra asi 250 000 korun, to není úplně málo, ale vím, že když někdo má takovéhle nejvyšší výhry, tak má taky poměrně slušné prohry, tak jaká byla vaše bilance? No já jsem v pokerových turnajích si myslím odhadem vyhrál něco jako 3 miliony za ty 4 až 5 let a žádný peníze už z toho nemám, no. Takhle bych to asi formuloval. Ne, jenom, že když hrajete poker a vyhráváte velké peníze, tak musíte být připraven taky velké peníze prohrát. Tak jsem se spíš ptala na to, kolik jste nejvíc prohrál. Ono záleží, pokud hrajete turnaje, tam je ten vstup jasný, pevně daný, a nebo jestli hrajete cash games, kde můžete prohrát jako velký peníze, no, když se vám nedaří a nemáte nějakou disciplínu. Ale já jsem i část těch pokrových výher potom zainvestoval do podnikání. Nebylo to jako, že bych to všechno prošustroval. No a kolik? Já se pořád ptám, jako chci se dopracovat k tomu, kolik člověk fakt může v těch kartách prohrát, když už jsme mluvili o tom, kolik jste vyhrál. No, i se mi stalo, že jsem na té cash game prohrál třeba ke 100 000, to se mi taky stalo. Hodí se to, co člověk se naučí v tom pokru, v tom, co děláte teď? Nemyslím si. Ten pokr je taková komplexní disciplína, psychologie, matematika, cit pro tu hru
A já si myslím, že jsem měl jenom ten cit a k tomu štěstí jsem nad tím jako úplně takhle nějak, že bych si dělal analýzy svojí hry a to ne. Jsem hrál spíš pocitově a asi jako ve všem v mém životě jsem měl prostě hlavně štěstí. No a Těhotnej kuchař vlastně vznikl během covidu a vypadá to, já si nemyslím, že jste měl jenom štěstí, protože tady už musí být spousta věcí, které složí dohromady to, že člověk má nakonec 1,5 milionu sledujících. No, ono se to tak nějak na sebe nabaluje, aniž bych to plánoval. Hodně velký faktor toho štěstí tam bude, ale asi budu mít na některé věci taky talent, třeba tu prořízlou hubu, která se lidem na těch videích asi líbí ze všeho nejvíc. No a během covidu to vzniklo tak, že vy jste se rozhodl, že prostě uvaříte a dáte to na sítě. No, původní plán byl, že bych si tím mohl začít vydělávat. Začínal jsem na YouTube, tady za námi, jak je ta kuchyň, tak tam jsem si stoupnul, tady stál nevlastní syn s kamerou a natáčeli jsme to jakoby přímo, já u toho přímo jakoby mluvil. Necítil jsem se v tom dobře, těch sledujících ani moc nebylo, ty videa byly dlouhý, byly to prostě ty videa, které já sám nemám rád, krájení surovin, spousta keců okolo, až jsem se dostal teďka na tu minutu až dvě u toho receptu, ale je to tím, že už si to natáčím sám přes stativ na telefonu, pomáhá mi teďka teda s tím můj syn a to je to, co mě teďka živí a baví. No tak tam je důležité, co vás baví, ale ono to potom baví všechny nás ostatní, přiznám se. Dá se říct, jestli podle vás vaří víc ženy nebo muži? Protože já jsem slyšela nějaké velmi pozitivní mužské ohlasy od mužů, kteří neuměli ohořát ani vejce. Párek, pardon. Když se podívám na složení těch sledujících na všech sítích, tak je to plus minus 50-50 ženy a muži. Co se týká těch komentářů, tak zkušené kuchařky tam píšou, že se zase naučil něco nového, což mě těší. Já si zakládám takových vychytávkách, který na těch internetech prostě najdu, co maličkýho třeba zlepšit i u prověřeného receptu. A spoustu mužů taky psali, že dřív spálili i vodu na čaj a že jsou ty recepty tak blbozdorný, že už začínají královat v kuchyni místo manželek. Propátráváte internet systematicky? Mám oblíbený tvůrce, kuchaře, nejenom český, ale hlavně zahraniční. A ty sleduju a z nich čerpám spoustu inspirace. Tak mi poraďte, na koho se mám podívat. No, to, já bych vám to rád řekl, ale já si to nepamatuju. Takže to najdeme v záložkách v počítači, jo? Ve sledujících, když máte ty jednotlivý sítě, tak můžete jednotlivý tvůrce sledovat, ale jak se ty jednotlivý profily jmenujou, to si nepamatuju. Dobře, kuchařka jedna, kuchařka dvě, to jsou věci, kterým rozumím. Pak jsou věci, které mě baví, a to je třeba návod na to, jak jíst krupicovou kaši. To je tam jenom proto, že máte pocit, že recepty nestačí, že je potřeba ty lidi ještě víc pobavit, anebo je to prostě jenom rozverná chvíle, kdy je potřeba spáchat nějakou rošťárnu? No, byl to takový momentální nápad, spíš to vzniklo z toho, že se v diskuzích lidi strašně hádají, jestli krupicovou kaši míchat nebo nemíchat. A já se omlouvám, fakt se lidi hádají, jestli mají míchat krupicovou kaši. To přece ví každý, že krupicová kaše se nemíchá. Přesně tak. A jsou schopní se hádat do krve. Když je video, kde to někdo zamíchá, tak je tam třeba 300-400 komentářů a lidi se spolu hádají, že se pohájí opravdu do krve a nadávají si. Jsem říkal, že by bylo dobrý natočit video a v tom videu se vždycky musíte přiklonit na jednu tu stranu, aby jste rozproudila právě tu diskuzi. A jsou to nejtriviálnější věci, jako je, jestli krupicovou kaši míchat, nemíchat, jak udělat míchaný vajíčka, jak ohřát párek, jak nechat povolit máslo, abyste se mohla namazat na rohlík. Taková blbost, která mě napadla a během 24 hodin to mělo 1,5 milionu zhlédnutí. Jo. Já teď řeknu něco hrozného. Já jsem neviděla, jak nechat povolit máslo, ale já mám takové příjemné místo utopení a tam ho dávám. Dá se to ještě nějak zrychlit? No, je to založený na tom, aby to bylo co nejvíc k té diskuzi. Takže to video je na tom, o tom, že vyndám máslo z lednice a nechám ho 15 minut povolet, to je celý, ale mluvím tam o tom asi dvě minuty. Jo.
Neměla jsem možnost sledovat všechny recepty za celou vaši historii, i když je to nesmírně zábavné. Co má vlastně úplně největší ohlas? Je to nějaký konkrétní recept, nebo je to fakt ptákovina typu nechávám roztát máslo? No, to máslo teďka hodně konkuruje vepřovým výpečkům, který jsou asi nejsledovanější video, který jsem kdy vydal na Facebooku. Už to má asi 3,5 milionu zhlídnutí, plus po milionech na těch ostatních sítích. To je asi jako nejoblíbenější jídlo mých sledujících. Ono to taky začíná: dietáři všech zemí, vylešte si prdel, což asi upoutá tu pozornost těch diváků. Posloucháte Dopolední radiožurnál. Dneska nás hostí těhotnej kuchař Jaroslav Weigl. Jenom tak cvičně jsme si tady otevřeli na stole váš profil, protože já jsem chtěla vidět recept na segedín. A vy jste mi řekl, vy jste ale v úplně špatném profilu. To znamená, já se teď dívám na něco, co není originál? Teď už ne, ale je spousta fejkových profilů, jak na Facebooku, tak třeba na TikToku. A poznají se samozřejmě podle počtu sledujících, kde jich je málo. Že jsou příspěvky většinou nazdílený a většinou je v názvu profilu velký K, slova kuchař. Vydělávají na vás? No, já si myslím, že vydělávají, protože pořádají fejkový soutěže, zveřejňujou odkazy na stránky, kde vás skemnou o peníze, píšou přímý zprávy, což já jakoby nikdy nedělám a ani nepíšu do komentářů, jako že jste byl vylosován, něco takového, pokud samozřejmě nějakou soutěž nepořádám. A na to konto jsem teďka po novém roce požádal o ochranu známku, jak na své logo, tak na ten název, aby potírání tady těch nepřístojností bylo jednodušší. Vraťme se radši k jídlu. Zdá se vám někdy o vaření? No, zdává se mi taky, no. Já dokonce si jakoby i představuju, když jdu spát, co budu druhý den snídat. Tak to mi prosím popište do detailu. No, protože třeba večeřím mezi 6 a 7 večeříme a spát chodím třeba kolem půlnoci a to už má zase člověk jakoby trošku hlad, tak než jít do lednice zaříznout kus vysočiny, tak si svíš představuju, jako co si udělám k snídání, ono se pak sladčeji usíná. Já musím říct, že sedím v kuchyni s těhotným kuchařem, který vůbec nevypadá jako těhotný kuchař, takže vy s tím jídlem umíte, nebo neochutnáváte během vaření, nebo jak to děláte? Normálně všechno jim, samozřejmě co uvaříme, ale když se peče kachna nebo něco takového, tak už to nejím k večeři, ale máme to k obědu a odboural jsem takový ty druhý, třetí a čtvrtý večeře, který pak už nešli do svalů, ale no, teď jsem chtěl říct zase zprostý slovo, do břicha a do zadku. Rozumím. Já vím, že existují druhé večeře, ale tím, že existují ještě třetí, čtvrté večeře, tím jste mi dost rozšířil obzory, to fakt je. No, tak měl jsem tam normální večeře, klasická, druhá večeře je něco sladkého, třeba hodinku potom, třetí večeře je kus lovečáku třeba, no a a když se v lednici válí zbytečný plátek tlačenky, tak to taky odnese ve finále. Dobře, je tady spousta dotazů. Dotazy @rozhlas.cz. Ptáte se těhotného kuchaře dneska, nebo těhotného kuchaře bych měla říkat, abych dodržela tu ochrannou známku. Pavel píše, zajímalo by mě, jestli se taky věnujete uzení, maso, klobásky a tak dále. Nevěnuju, bydlíme v bytovce, mám sice terasu, ale nemůžeme tam mít žádný otevřený oheň a mohl bych mít samozřejmě takovou tu plechovou udírnu s vývodníkem kouře, ale mám takovou obavu, že by to lítalo všude po okolí a lidi by si stěžovali, takže bohužel neudím a taky to vůbec neumím. Ráda bych se Jardy zeptala, jestli jste přemýšlel o cateringu. Vaše pochutiny by chtěly mít na oslavách, svatbách a tak dále. Karolína, nadšená amatérská kuchařka. No, na to za prvý vůbec nemám čas, protože třeba to, co dělám, zabere tak 250 až 300 hodin měsíčně, takže kdybych dělal cateringy, tak bych neměl ty videa a za druhý se mi do toho vůbec nechce. Zaměstnáváte při tom 1,5 milionu sledujících a při tom počtu hodin ještě někoho jiného, kromě své vlastní rodiny? No, i rodinu zaměstnávám, protože normálně syn dostává výplatu
A k tomu ještě zaměstnávám další 3 lidi. 2 na hlavní úvazek a 1 na vedlejší. Takže už i ty náklady měsíční jsou docela vysoký, což třeba spoustu lidí nevidí. Když víte, jaká je průměrná mzda a já platím ty lidi fakt dobře, tak si dokážete spočítat, kolik asi mě toho měsíčně stojí. Vrátíme se ještě k jídlu. Je něco, protože vy jste říkal, tady grill nemám a tak dále, ale vy jste člověk, který na sobě pracuje, je ochoten a schopen učit se spoustu nových věcí. Je něco, na co byste v té kulinařině rád dosáhl a ještě tam nejste? No třeba na to uzení, jo, ale nemám kde udělat. Grill mám na terase, musím mít taky plynový, protože prostě jsme v bytovce, taky to nemůže být otevřený oheň, takže jsem trošku limitovaný těma receptama, že se nemůžu pouštět prostě do hrudí, jo, a do takových těch věcí, pastrámy a tak. Ale prostě to uzení by mě bavilo, jo, vlastní klobásky, vlastní buřty, vlastní salámy, to by se mi líbilo, no. Možná časem, až se přestěhujeme do nějakého baráčku, tak si udílnu pořídím. Říkám si, teď jsme vlastně u vás doma, současně u vás v práci. Rodina odejde, vy si děláte svoje zaměstnání. Nestýská se vám po lidech? Vůbec ne. Já ve své podstatě cizí lidi ani nemám moc rád. Jsem introvert, takže moje přítomnost pro mě ve větší společnosti cizích lidí není úplně žádoucí. Jste introvert, ale na TikToku, na Facebooku, na sociálních sítích jste vtipný těhotný kuchař. To znamená, že to je celá hra? Že to je role? No, neříkám, že je to úplně jakoby celý role, ale spíš je to skoncentrovaný do té minuty, dvou. Samozřejmě jako nesypu 16 hodin denně z rukávu samý vtipy. Jako, myslím si, že se hodně nasmějeme doma se ženou a s dětma. Ale samozřejmě není to nepřetržitý. Chcem se opýtať, kdy konečně urobí brinzové halušky, píše Adrián Slovák z Jeseníku. Čeká se na vaše halušky. Ano, a pokaždý, když tato otázka v rozhovoru zazní, jakože zazní skoro v každém rozhovoru, tak odpovídám, že dokud mi nenapíše Zuzana Čaputová, tak nebudou. Moment, čistě teoreticky, kdybych to dokázala způsobit a vám skutečně napsala Zuzana Čaputová o halušky, tak budou. Tak budou, slibuju. A co máte proti haluškám? Nemám proti nim nic, ale Slováci, já trošku je podezřívám, že to chtějí po mně záměrně, protože to mají samozřejmě za několik generací zažitý, přesně vědějí, jak se to má dělat a jestli tam dám o gram soli míň nebo změním postup, tak dostanu strašnou bídu, proto se tomu vyhýbám. Tak bídu dostanete i u takové klasiky, jako je bramborový salát, protože to je taky taková jako univerzální věc. No, samozřejmě, ale tam si umím poradit, protože máme recept několik generací v naší rodině a pokud to někdo dělá jinak, ať to dělá jinak, já tam většinou říkám, že prostě takhle to dělám já, jestli to chceš dělat jinak, tak to jinak dělej, mě to moc nezajímá. Dobře, máme tady jeden dotaz od někoho, koho jste asi nepotěšil. Vteřinku hledám. Tady se ptají, jestli jste příbuzný od Cimrmanu Jaroslava Weigla, to asi ne. To nejsem. Pan mistr z divadla se píše německy, já se píšu česky. Roman, tady to mám. Od začátku tvých kuchařských aktivit jsem tě s rodinou sledoval, pak jsem si dovolil jednou napsat, že zvaření se stala spíš propagace, co by si měl každý koupit. A byl jsem zablokován. No, to se klidně může stát. Ono spoustu lidí si neuvědomuje, že jediná možnost, jak já si můžu vydělat za to, co dělám peníze a ani si lidi neuvědomí, že je to moje práce, protože je to na 250 až 300 hodin měsíčně a nemůžu dalších 200 hodin skládat v Tesku do regálu zboží. To už by časově nevycházelo, aby se člověk i vyspal. Tak jediná možnost, jak já si za tu práci můžu vydělat peníze, je spolupráce s nějakýma značkama, protože všichni lidi mají sociální sítě, pokud pominu YouTube zadarmo. To znamená, že z toho pro toho tvůrce, který ty videa tvoří, neplyne žádný příjem. A jediná možnost, jak ten příjem získat, je spolupráce se značkama. Nemyslím si, jako že bych dával, když se podíváte na profily jiných tvůrců, kteří se zaobírají třeba módou nebo já nevím čím, tak máte 3 z 5 příspěvků reklamních. U mě je třeba 1 z 5, někdy i z 10 videí z
zaměřený na spolupráci a vždycky je to součást receptu, nebo ne úplně vždycky, třeba houbičky na mytí nádobí, tam jsem to do receptu jako nedostal, ale je to součást receptu a je to tam podle mě dobře zabudovaný tak, aby to celý dávalo smysl. A já razím takovou teorii, pokud se ti něco nelíbí, tak to video buď přeskoč, anebo to natoč, jestli to umíš líp. U mě na profilech prostě se nekritizuje, já to číst nechci. Jestli chcete kritizovat, běžte na Novinky, na stream, anebo si běžte stěžovat na městský úřad. Tady sedíme u kuchyně, krásně uklizené, je to ta kuchyně, kterou zná každý, kdo se dívá na Těhotného kuchaře. Vytáhněte mi jednu věc, na kterou nedáte dopustit, kterou prostě jako kuchař fakt prostě bez které si to neumíte tady představit. Aniž bychom teda dělali reklamu, ale jestli můžete, Jardo. No já asi jako nedokážu vytáhnout jednu věc. Bez nožů to nenakrájem, bez prchínka to nemám krájet. Kde abych nepoškrábal tu desku, bez sporáku to neuvařím, že jo. Těžko vytáhnout jednu věc. Já jsem nedávno natočil video nazvaný Vercek do kuchyně, kde ty jednotlivé věci, s kterými v tom vaření pomáhají, ukazuju a který jakoby já používám. A nebylo to reklamní video, jenom jsem ukazoval prostě, jaký pomocníky v té kuchyni využívám. Já jsem si myslela, že tady fakt není něco, bez čeho by to nešlo, protože když se člověk dostane do cizí kuchyně, no tak vaří s tím, co tam zrovna je, ale něco bych si třeba vzal sebou, kdyby bylo nejhůř. Asi nože ne. No jo, protože když jedem s přítelkyní na dovolenou nebo jenom na prodloužený víkend, tak většinou si s sebou vemu minimálně jeden nůž, protože většinou v těch apartmánech to je, bývá velká bída a mnohem s nás se říznete tupým nožem než ostrým, takže nůž většinou beru sebou. Pavlína se ptá, jak to máte s pečením? No, jsem nesmělý, ale léčím se. Zlepšuju se, si myslím. Velký úspěch nedávno měli tvarohové buchty, které podle mě pekly stovky lidí podle reakcí na sociálních sítích a já jsem byl se svým výsledkem spokojen. Popište mi jednu situaci, protože ty úspěchy vidíme na sociálních sítích, kdy jste naprosto selhal jako kuchař. No, to se stalo několikrát a nikdo to nevěděl. No a já bych to chtěla aspoň slyšet. Protože nikdo není dokonalý, mě to vždycky tak posílí vnitřně, že když něco spálím nebo něco degraduji, tak nejsem úplně marná. I když je pravda, že jedno video je veřejný, je to recept na langoše, kde to končí tím, že to těsto házím tady do toho koše, který leží vedle nás, protože mi to nevykynulo. No, takže langoše byla největší fiasko. No, veřejný, jo, ale asi 4-5 receptů z těch 350, který jsem vydal, jsem nevydal, protože se tam něco pokazalo. Třeba buď jsem něco připálil, nebo jsem tam zapomněl něco dát, nebo jsem nezapnul kameru, to znamená, že bez toho záběru už to nešlo se stříhat. Jako stalo se to, ale bylo to fakt minimum. No a úplně první, historicky první recept, který uvařil Těhotný kuchař, tak co to bylo? Pamatujete si to ještě? No určitě to bylo na ten YouTube, ale který byl úplně první. Možná to byla česnečka podle mojí babičky, která ještě na tom kanále je. Z těch starších receptů tam zůstaly asi 2 nebo 3, všechno ostatní mi přišlo hrozně, to jsem smazal. A ta česnečka jede furt, jako má spoustu lidí, už myslím, že je to ve 100 000. Tak děkuju za tip, já se... Venku je chladno, česnečka se určitě bude hodit. Jaroslav Weigl, Těhotný kuchař, dneska nás hostil u sebe v kuchyni. Konzumovat nebudeme, ale rádi jsme skonzumovali alespoň tenhle rozhovor. Děkuju moc a ať se vám daří. Byl to moc příjemný, zdravím posluchače. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.